Ekonom Pavel Šik dne 19.6.2024 na svém facebookovém profilu uveřejnil příspěvek. New York Times zveřejnil před 4 dny celé znění neuzavřené dohody o míru mezi Ukrajinou a Ruskem z dubna 22. Ale předtím se ještě podívejme na zajímavou šachovou hru, kterou hraje Vietnam. Minulý rok Spojené státy vylepšily vztahy s Hanoi dohodou o strategickém partnerství a jsou nyní jeden z největších obchodních partnerů Vietnamu. I na základě toho tam asi jel Fiala prodávat zbraně. Ta země si ale jede velmi svéráznou politiku a tak místo toho, aby se účastnila PR akce ve Švýcarsku, kam byla několikrát zvaná, raději vyslala svého náměstka ministra zahraničí na schůzku BRICS do Ruska. A nyní má na návštěvu do Hanoje přijet Putin, což vyvolalo hysterickou reakci za Atlantikem, protože vlastní politiku, kterou si může dělat Indie, si přece nemůže dělat i Vietnam. Deja vu. Hanoj si ale i přes křepčení amerických diplomatů takovou politiku dělá dle zásady, že nebude upřednostňovat žádnou z velmocí. Vietnam si tak Spojené státy drží jako strategického v uvozovkách spojence kvůli námořním sporům se svým největším obchodním partnerem Čínou, která si nárokuje Jihočínské moře. Geniální. Dělej biznis se všemi. Jako plán B ještě navíc země nakupuje ruské zbraně, kdyby se vztahy s Čínou měly přece jen vyostřit, což by ale pro ně bylo smrtelné, a tak se dá předpokládat, že se jedná o jakési symbolické odstrašení. Logicky si tak Vietnam nekupuje F-35, protože u nich bez souhlasu velícího důstojníka z USA ani nevzlétnete. A tak si logicky nekupuje čínské stroje. Proč to uvádím? Víceméně je to obdivuhodné a názorné, jak má menší země ve stínu mocnosti neustále vyvažovat bez toho, aby se uchýlila do závislosti jedné z nich. Napadlo by snad Vietnam, bez ohledu na historii, umožnit ze strachu před Čínou vybudovat vojenskou základnu USA na svém území? Nemyslím si. A nyní se podívejme na dohodu. Stručně se o tehdejší dohodě zmínilo Echo. Schwamberg na Novinkách zcela v gesci svých chlebodárců nebo deník N, který ale článek zakončil lživým tvrzením, že Rusové odmítali projednávat bod, který garantoval Ukrajině pomoc spojenců v případě napadení. To v New York Times ani v dohodě nestálo. Tam stálo, že se všechny garantující státy, včetně Ruska, se musí při případném útoku na zemi na obraně shodnout, což považovala Ukrajina za možný podraz ze strany Ruska. Z komentáře New York Times k textu dohody, ve kterém se ještě poukazuje na summit ve Švýcarsku, je patrné několik zásadních věcí, kromě velké nedůvěry obou stran. Vedle postavy Borise Johnsona, který za Zelenským jel, aby ho osobně přesvědčil o podpoře spojenců, pokud Ukrajina bude válčit, se ještě jako zcela zásadní ukazuje postava polského prezidenta Dudy, který 2 týdny před Johnsonovou návštěvou v Kyjevě zatlačil na spojence a tvrdil, že předložená dohoda je nevýhodná. Jako kámen úrazu se z celé dohody vynořuje na první pohled mylný předpoklad ukrajinských vyjednavačů, že by Ukrajině, tehdy již 8 let ve válce, mohly západní mocnosti mírovou dohodu garantovat. A to je v principu mylná úvaha a žádná ze západních velmocí by nakonec tuto garanci nepodepsala. Ale k tomu bodu se dohoda nikdy nesměla dostat a i kdyby, nikdy bychom se to nedozvěděli. A zde se dostáváme až k jádru věci. Co mě na celém komentáři v New York Times fascinuje je, že se nikde realisticky nehodnotí fakt, zveřejněný právě New York Timesy, že dávno před ruskou invazí byly na Ukrajině vybudovány špičková velitelská a kontrolní špionážní centra CIA,
Nikde není úvaha o tom, že by v případě úspěšné dohody tyto centra musela být zrušena. Nikde se ani slůvkem neuvažuje nad tím, proč západní mocnosti rozsévaly nedůvěru vůči Rusku namísto povzbuzení Ukrajiny a důvěry v mír. Nikde není ani zmínka o tom, že ačkoliv den po střelbě na Majdanu mohl být Sikorský, Fabius a Steinmeier v Kyjevě nastoupeni, aby zvedli ruku u podpisu demise Janukoviče. Při jednáních mezi Ukrajinou a Ruskem před 2 lety nikdo z ministrů zahraničí USA, Německa, Polska nebo Francie nezvedl zadek, aby jednání asistoval a pomohl Ukrajině dohodnout s Ruskem kvalitní mír. Tehdy bylo najednou vodění za ruku nedůstojné. Místo toho už 2 roky slyšíme neustále dokola floskuly. Ukrajina to přece musí rozhodnout sama. Blbost. A nejzásadnější věc k tomu celému zveřejnění je asi jedno, proč se sakra Ukrajinci museli o některých detailech dohody dozvědět až z rozhovoru Davida Arachamii v listopadu 2023. A proč my v té naší super duper západní vyspělé demokracii si návrh dohody můžeme přečíst až 2 roky po začátku téhle strašlivé války. Teprve když se Ukrajina hroutí a potom, co tam celý Západ nasypal a chce dále sypat stovky miliard dolarů. A teď se podíváme, jak dohoda vypadala. Deník The New York Times publikoval návrh Kyjevem nakonec odmítnuté ukrajinsko-ruské dohody, která mohla být podepsána v dubnu 2022, když už 2 měsíce zuřila válka a Rusové okupovali část východní Ukrajiny. Dokumenty byly podle listu vypracovány na základě jednání, která proběhla během několika týdnů po začátku války od února do dubna 2022. Informuje o tom v sobotu ukrajinská agentura Union. Dokumenty, tedy návrh dohody, který má New York Times, byly poskytnuty ukrajinskými, ruskými a evropskými zdroji jako autentické, je potvrdili vyjednavači a další jim blízké zdroje. Některé části těchto dokumentů již dříve vyšly na povrch, ale většina materiálu nebyla dosud zveřejněna, píše The New York Times. Z textu vyplývá, že se strany dohodly na velké množství zásadních otázek a do 15. dubna, to je datum, kdy byl datován poslední návrh smlouvy, jednání o smlouvě tedy probíhala i poté, co se objevily informace o masakru v Buči. To podle listu naznačuje, že hrůza v Buči nebyla skutečným důvodem odmítnutí dohody. A nyní hlavní body dohody. Bod 1. Stav Krymu. Strany se dohodly na vyloučení Krymu ze smlouvy a ponechání jej pod ruskou okupací, ale bez toho, že by anexi Ukrajina uznala. Status Krymu měl být určen do 10 nebo 15 let s tím, že Ukrajina slíbila, že se nebude snažit poloostrov získat zpět silou. Bod 2. Ukrajina měla uznat nezávislost Luganska a Doněcka. Ukrajina uznává nezávislost Doněcké lidové republiky a Luganské lidové republiky v rámci administrativních hranic bývalé Doněcké a Luganské oblasti Ukrajiny a v souvislosti s tím zavádí komplexní změny národní legislativy. Bod 3. Ukrajina se stává neutrálním státem. Ukrajina neměla uzavírat vojenské aliance ani budovat vojenské základny a rozmisťovat vojenské kontingenty na svém území. Země by přitom mohla vstoupit do Evropské unie. Strany této smlouvy sdílejí názor, že status Ukrajiny jako trvale neutrálního státu s přihlédnutím k ustanovením této smlouvy je slučitelný s možným členstvím Ukrajiny v Evropské unii. Bod 4. Záruky pro Ukrajinu. Ukrajina chtěla, aby její smluvní spojenci byli povinni v případě dalšího útoku zasáhnout uzavřením vzdušného prostoru nad Ukrajinou, poskytnutím potřebných zbraní a použitím vojenských sil
k obnovení a následnému udržení bezpečnosti Ukrajiny jako trvale neutrálního státu. Možnými ručitelskými státy měly být Velká Británie, Čína, Rusko, USA, Francie, Turecko, Německo, Kanada, Itálie, Polsko a Izrael. Ohledně záruk tady však vznikly vážné neschody. Rusko zahrnulo klauzuly požadující, aby všechny ručitelské státy, včetně Ruska, schválily odvetná opatření v případě útoku na Ukrajinu. Ručitelské státy a Ukrajina se dohodly, že v případě ozbrojeného útoku na Ukrajinu každý z garantujících států na základě rozhodnutí, na kterém se dohodnou všechny garantující státy, poskytne pomoc Ukrajině jako trvale neutrálnímu státu, který byl napaden. Moskva by v podstatě mohla znovu napadnout Ukrajinu a pak vetovat jakoukoliv vojenskou intervenci jménem Ukrajiny. Bod 5. Rusko požadovalo, aby Ukrajina ustanovila ruštinu úředním jazykem. Ukrajina musí do 30 dnů po podpisu této dohody odstranit veškerá omezení týkající se používání ruského jazyka na jakémkoliv místě v souladu s dodatkem 2. Bod 6. Rusko požadovalo zrušení sankcí. Ukrajina ruší a již neukládá a také veřejně vyzývá všechny státy a mezinárodní organizace, aby zrušili a od nynějška neuvalovali žádné sankce a omezující opatření zavedená od roku 2014 vůči Ruské federaci. Bod 7. Denacifikace Ukrajiny. Ukrajina se přihlásila k odsouzení nacismu ve všech jeho projevech a zavázala se zrušit řadu zákonů a nařízení, zejména ohledně role OUN, UPA a postavení jejich veteránů. Zakázat cestou trestní odpovědnosti glorifikaci a propagandu nacismu a neonacismu v jakékoliv formě nacistického hnutí a příbuzných organizací, včetně veřejných demonstrací a průvodů, stavění pomníku a památníku, udělování toponym, zejména ulicím, osadám a dalším geografickým objektům. Bod 8. Omezení počtu ozbrojených sil a techniky. Zde nedošlo k dohodě, obě strany byly sice připraveny přijmout omezení, ale požadavky na limity se značně lišily, a to v počtu vojáků, minometů nebo bitevních vrtulníků. Dolet ukrajinských raket měl být omezený pouhých 40 kilometrů. Dnes i se stovkami tisíc mrtvých a zraněných se Moskva a Kyjev zdají být dále od míru než kdykoliv jindy od počátku invaze, píše The New York Times. Pátek Vladimír Putin řekl, že Rusko bude souhlasit s příměřím pouze v případě, že Ukrajina předá 4 regiony, které Kreml prohlásil za součást Ruska a upustí od svých aspirací v NATO. Šlo v podstatě o požadavek kapitulace, který ukrajinská vláda okamžitě odsoudila, poznamenává list. Současné požadavky Ukrajiny stažení všech ruských sil z ukrajinských území se také zdají nerealistické vzhledem ke zjevnému odhodlání Putina a současným výhodám na straně jeho armády. Ale v určitém okamžiku, píše list, by se obě strany mohly znovu vrátit k jednacímu stolu. Scénář, o kterém se předpokládá, že bude diskutován, až Ukrajina svolá desítky zemí mimo Ruska na mírovou konferenci ve Švýcarsku, která se koná tento víkend, pokud Ukrajina a Rusko obnoví přímá jednání, otázky vznesené ve zmíněných dokumentech vytvořených na začátku války, včetně stavu okupovaných ukrajinských území a budoucích bezpečnostních záruk Ukrajiny, zůstanou aktuální, dodává list The New York Times. A to byl poslední bod smlouvy, která byla předložena v roce 2022 v Istanbulu.